Dig in Minecraft style. Servus lidi, vítáme vás u čtvrtého dílu Let's Play Zéry Minecraft ze Super Hostile mapy. A jsme tu zase s Kalifem jako další díly. Čau vec lidi. A dneska budeme asi něco vytěžit, protože jsme došli, že nám docházejí zásoby. Už máme 6 iron ingotů, takže bychom chtěli něco dotěžit ještě. Po případě najít nějakou vlnu, což nebude problém, si myslím ve městě. Můžeme jít. Můžeme, jenom tady dám do pece nějaký uhlí. Co jdeš vypalovat? Železo, Trošku, víš, nějaký zbytek jsem u sebe měl. Tak, já si pěl na to. A vyrobím ještě jednu tu. Uhlí máme dost. Ještě jednu tu. Ještě iron i gold. Jak se jmenuje? Nevím. No to... Já ho neznám. Pec, no tu chcu. 50 iron těch. Iron, gold těch kravin. To je k ničemu, ale máme. Teďka jsem to chtěl vzít. Máš uhlí? Jo. Taky. Ne. Nemáš. Spálit. Jdem? Jo, už jdu. Já sem hodím cedulku a můžeme jít. Kde? Jdem? Jo, jdem. Jdem. A jo, si nedostanu. Šípy mám. Jo, taky jsem si vzal. Mám takový pocit, že jsem něco zapomněl. Nejvíce mi líbí, nebyl. Nejvíce mi líbí, že už nemáme nouzy o jídlo, moc. Jo, moc, no. Chtěli bychom se tak do jednoho až do dvou dílů přestěhovat, přestěhovat do toho městečka. Aha, přesně tak. Dá si za chvilku. Dneska to chceme do prozkoumat a víc osvětlit a možná se pak už to. Je, ty, dobrý, mal jsem tě trefil. To je jedno. To je jedno. To je úplně jedno, flegmatik jsem, ne? Kašli na to. No to je jedno. Každý den mě někdo střílí šípem. A co? Sakra, torčky jsem si nevzal. Platím pojištění, tak co? Torčky jsme si nevzali. Já vás tak. Já myslím na všechno, jsem tak chytřejší, no. Já jsem jumpl a mám půl srdíčka, ne? Jo, viděl jsem, jako ten inteligent. Jak jsem plachtil, viděl jsi to, jo. Čekej, Kalif, musím to přerušit. Proč? Tak se omlouváme, jsem musel jít splnit rodinné povinnosti. Klasika. A můžem pokračovat, kde se ješ vůbec? Já jsem teďka v tom městě. Jo, kde já tam jdu? Teďka napravo, když půjdeš, takový ten první barák z toho. Ze Stonebricku. Jo. Já těžím ty knihovny teďka. No, byl tam to, ironový chestplate a tak. Nějaký šugry a tam. Nevím teda k čemu, nám budou šugry a tak co. Tady jsme, Štěpéno Dave. Sorry. Jsem čekal, že uděláš. Já vidíš. Tady jsme byli v tomto náměstíčku. Jo, ty já bych neřekl, že jsme byli tady všude. Ale ne, na městíčku jsme nebyli, nebyli. To nevím, že tady ještě volna nějaká. Zelená. Dobře mi. Tak máme plno, takže končíme čtvrtý díl. Skoro. Ty jsi tady knihoven. Se nějak setkáváme, tyjo. Kam půjdeme teďka jakože dál? A tady něco je. Baraks. Oh. Už mám torčku, už sem dostanem. Fakt? Ty dobrý, Kalife. Tak ty vole. Tak já už jsem se vyzbrojil. Tak můžu to obměnit za hezky, aby nebylo zelený. Potřebuju kalhoty, jo, dobrý. Ne, to jsem tady já, vrať mi je ty kurva. Ne. Vrať mi ty kalhoty. Ne. Sakra, já nejsou žádný kalhoty. Krásný, sexy, bílej. Mě bude plápolat ten fifínek. Ne. Nějaký ne, ale jenom v kožených. Vyrať. To se mu to nebude tak studit, haha.
Aha. Takže tady nic není. Je, co je. Au, ale já bych. Hele, pavouk. Kalinka, máme hýdy, jsme tady všude už byli. Oulak. Čum na pavouka. Ty, je, ty ajzle. Motherfucker. Dobrý, ale co se rád dělat, ty hajzle. Taky... Lord, repeater, hrozně potřebný, strašný s takovým lidem pracovat. Chceš čajn leggings? Nepotřebuju. Kalo, ty nepotřebuješ, jo, kroužkový. A jo? Leggings, tak ty beru. Dobře, máme u sebe, tě je pak dám. Je. Já hnedka přijdu, jenom si tady jsou nám zase věc. Oh, taková obří místnost. Nice. Musíš tam jako stejně. Oh, plná bedna obsidianu. Ty vole! Ty vole uhlí. Ty král, nezera. Ty král, neter. Železný bloky, hezký železo. Berem železo, hej, more, berem železo. Beru uhlí. More, ber železo. Ale tady nejsou železnice. Beru uhlí. Berem železo. Taky štědry, ne? To jo, no. Mám 4 staky a 12 uhlí. Berej ty všechny kostky, ty gold a ty iron. No ale to bych ještě musel mít iron pickaxe. Ty, si udělej. Viděl okay. Bych to tak, že si půjdem dom pak vyprázdnit, až tady to naberem. Já si udělám golden pickaxe, to je teďka jedno. Vytížím tím 3 kostičky a končím, no a tak co? Další monument, ty už 2 vlny. Fakt? Jo. Ale zlatý to nevytěží. Ty vole. Hele, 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 enchanted iron armor. Mám ho. Mám ho. Mám ho třeba něco obsidian. Ne. Na bránu do netru. Máme tady nějaký ty pouštní. Sakra, nemáš u sebe něco ironového? Mám pickaxe. Ale ten ti nedám. Dám ti 3 železa, dám ti železa. Kde jsi? Tady. Tady máš u ty truhly. Jo, díky, díky. Beru to. Půjdem tam do monumentu všechny věci. A pak se semka vrátíme, jo? Jo, počkej, jenom si vyrobím ten ironový pickaxe. Tam na té netera. Nějaký dřevo? Stojím. Už mi to taky napadlo. Šípí. Ne, jenom na něm stojím. Spíš železo bude potřeba než to zlato. Sice nej proč tolik, ale jako budem to potřebovat. No? Tak, mám enchantnutý. Tak. Bum bum. A už si udělám iron pickaxe. Jak jsi nějaký poušný. Jo, vezmu. No ne, ber je ty, já už nemám nic. A taky ne. Mýho. Taky ne. Já beru jen glowstone, vezmu zbílej. Já už nic nemám, no. Sakra, už nemůžu brát ani ty. Ale šugry vyhodím, co se šugrama. 43 glowstone. Pěkně. Co obsidian? Tady je úplně všechno vybraný. Obsidian, jenom na tu bránu do netheru, no. Jenom na bránu do netheru, nic jiného mě nenapadá. Jsi tam nahoře, po tom žebříku. Ty ugo, tady jsi vynechal jednu truhlu. Hezky. A ty teď úplně blbej, pojď pojď semka. Ty jo. Hledal z toho, jo. Železný pickaxe a tak, jo. Tak se pojď podívat semka. Ať chceš. Se dopadil, už lezu. Lezu. Da fuck. Aha, že? Aha. Ty vole! Mám 5 diamantů. Já mám 2. A jdu mám další 4, takže mám víc. Heč, heč. Já jsem si... Počkej, kolik jich máš? 6 celkově.
Tak vytvoříme blok potom. Jo, a můžeme to dát další do monumentu. To už máme hodně věcí, tyjo, dneska. Ohoho. Ty poušny si nechám na potom, tyjo. Co s tím teďka? Jdeme ještě těžit, ne? Co chceš těžit? Když jsme tady. Zbytek železa, i když ho máme hodně. Ať si můžeme dělat různé věci. Je tam do toho dolů. No, tak kam jinam? Jo, jdem. No, tady máš ty chain leggings. Počkej, já už nějaký mám. A jo? Já už mám enchantlí. To je jedno. Tak si je vem, já nemám kam jinam. Nech, dobrý. To je škoda. Vyhodím lopatku. Wop, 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 wop. Tady skáčeme jak Sandokan. Hajá. Jdem těžit. Bude mít hodně železa, to je jedno, ale i tak to hned bude pryč. Na meče. Hopla. Hopla. Sakra, byly jenom tři srdíčka. The fuck? Hele, dort. Šadu se. Jdu vedle tebe. Mám torčky nějaký. Vidím, že ty taky. Hej, to je moje lajna. Kula. Ať zle. Těžíš goldy, těžíš si goldy, kula. Ty vole, bacha, bacha, bacha. Počkej, netěž to, to padá, ne? Tak to je jedno, goldy, nepotřebuje skoro na nic. To ne, ale jako víš co. Buď šetřivý. To máme hodně moc. Máme sice hodně ironu a tak, ale to je škoda nechávat. Jo no. Pak se sem přestěhujeme, můžeme tady chodit těžit. No, ne, to je škoda nechávat prostě. Co? Ty krávo. A nejde tam něco dál, zajímavějšího. Koňa, teďka mi spadl iron dolů. Je, já si budu brečet, ty vole. Blbej veš. Staví to tak těžce. Sakra, potřebuji nějaký torčky. Jo, tady mám, dobrý. Hop, tak. Samý uhlí. Ty jo, irony teďka tady mám samý. Nice. Tady všude, všude krám. Ne, to je na nic, tady jsou samý ty. Ty krám. Aha, tady není nic pod náma. Ty blbé. Tak se já kopu. Nech to, ty podkopeš mě. Tak mě to napadlo. A říkal jsem si, ty vole, tomu udělat nemůžu. Chtěl bych říkal se, až chceme prokopat, ale to je jedno. Jo no, nevadí. Až do Číny. Našel jsem uhlí. Já taky. To se máme, ty vole. Furt těžím dál. Jo, už nevím kam. Tak ne, budu se pojít tady dál ještě. Jsme dál, bacha, vole. A ti to moc nepadá. Jo. Už co, je tady toho dost, ale ne dost na rozhazování. Co tohle dejme? Říká se tomu torčka. Ty debil. Au. Sorry. To je dobrý. To dává trpělivost u jiná. To se bude hrát, až bude mít natěženo nějaký tady těch pár surovin. Jo no. Možná takový nudnější díl, ale... Není. Díl to musel být, pro Men... diváky. Jsme se hnali čtyři věci do monumentu. No. Připadá ti to jako nudný díl? Skoro vůbec nefajtili.
Víš co? Už to dostáváme do ruky. Dobivíme město a v příští díl bych šel třeba i nám po té cestě. Jo, třeba. Ještě to je tolik možností, kam můžeme jít. Jo no, škoda, že nám chybí ještě přes 3/4 monumentu. Jedno, objevíme potom. Hlavně nechci spadnout. Zajímavá strategie. Ty jo, ale už jsem na něco narazil trošku. Vidím tady nějaký žíly. Zatím to vypadá na uhlí. Jestli tady budou dia, když tady je všechno. Mohli by tady být, že? Když tady je všechno. Uvidíme, pokopem trošku dál. Nechci nic podcenit. Už jsem narazil na velkou část uhlí. Když tady budu kupat tak blbec, než abych tady zapomněl třeba dia nebo něco takového. Jo no. Ono to určitě dost dobře schoval, víš co? On to sem nedá nějak lehce, on to dá sem tak těžce, prostě aby se to blbě hledalo. Typická věc u veše. O! Já nechci umřít. To jsme přežili, takže proč umírat? Že v klidu. Zkusím jít semka. Jo, taky zkouším, kde se dá. Ještě chvíli a kašlem na to, jestli nenajdem. Jo, no, to nemá cenu. Takový zlato, ty vole, tady. Třeba už si tady začnu těžit sám, to nechodím nějak do boku. No, šel jsem dia. Dave. Jo. Jo, našel jsem je, ty vole. Našel jsem dia, já jsem taky našel dia. A to nepadá. Jo, no. Chtěl by to fortune, ty vole. Ty pí. Kripa. Hajzle. Zer si. To je tady těch dia. Jo, no. Jsme za vodou v rákosí. Bacha, to nepadá moc. Bo to nepadá. Nejlepší se rozdělíme. Bude no, tak si běž na svoji lineu. Já už jsem na svoji, jsem tady celou dobu. Jo, jasně. Vždycky se někomu portneš. Ty jsi žádný. Spad váže. Vytěžíme Rianem. Já to mám věci u sebe. Ty jo, dobře mi. Ty jo. Tolik, že? Tady tohle je mapa nějaká divná, ty Google, kvůli nějaká štědrá od veše. Že? Asi to byla jedna z těch prvních. Kdy ještě byl hodnej. Au! Jsem vám hodil klamu, s ní jebl. Já jsem tě nebouchl. Jo. Pak jsi
jsme na video. No tak teďka možná, když se už umí. Počkej, já ti dělám co s tím. To došlo, to snad ne. Haha. A vole, co děláš? On to došlo, ne. Je sorry, teď jsem nechtěl, sorry. Proč to? Západ slunce. Ještě jú. A třeba ještě jú. Musím dokopat krupáč. Tak skvělý to zas nebylo. Jú. Hele, hele, hele. Ty pindo, lindo. Jsi až srandu, ne? Co to sakra? What the fuck? Ten veš nějaký postižený, mi připadá. Hej, mráčku, nemáš to? Dřevo? Nemám vůbec miláčku. Prosím. Nemám. Dělej. Já fakt nemám žádný. Crafting. Vypadám na lidi, co si cebou tahají craftingy. Jo. Tak fakt nemám, zklamal jsem to. Naser. Ale stačí tyhle dia stačí, jo. Šťávina, já nevím, kudy má prý. Kolik máš dia? Co? Kolik máš diamantů? 38. Já 19, to bohatě stačí. Aha, lámka. Když tak potom. Máš tu dva polovinu, máš polovinu. Teďka zbytečný. Ty vole. Půjdu zpět. Jdeš zpět? Ty víc, jak asi jsem za tebou, tak nejdu. Creeper, já nemám krumpáč, ty debile. Hej. Hej, sežral jsem poslední kousek dorta, jdem dom. Jsem doma, hedž. Ty jsi tak maximálně v prdě. Takže, jdem dom. Já srandu, že jsem kopal dřeva, jak, železa jak debil a mám 14 železa. takže blok tady je nechám. Někdo hodil držku. Já musím trošku vyprázdnit svůj ten inventář. A ještě nebude používat tolik ty dia na to vybrnku a tak, jo? No, jasně, jo. Tak. Jdem do monumentu. Jo. Mám 5 bloků do monumentu, ty vole. Bloky? A už mám všechno, dobrý, můžeme jít. Dave? Ano. Počkej. Vlastně. Kdyby jsme si mohli osvítit cestu do monumentu. Ať vypadáme vítězně. Jo, pak to můžeme udělat, no. Jsme to měli trošku, ty vole. Já jsem přišel vidět, jsme jako kolo tebe bouchli 3 creepři. Nemusím se dělat tu, že já mám u sebe těch, se několik vítěžů těch gold bloků, jak byly tam, ty místnosti. Jo. Ti péro. Uup. Počkej, Dave. Hop, tak, dávej. Počkej, musím strát na lištu všechno. Všechnu tu krásu. Takže to je grey wool. Grey. Připadá mi, že nějak přeskakujem, ty vole. Diablok, tam tarada, gold block, tram tarada, iron block, tram tarada, a zelený block. Jsme light grey, že jo. Takže 5 jsme dneska našli? Jo. Ty jo. A prej nudný díl, ne? Jo, mohli bychom teda vydat ještě nějakou tu stezku na tu cestu, že máme, jo? Máme dost času? Já si myslím, že jo. Tak jo. Ach, to tady, já zkušenosti. Pojďte k tatínkovi. Půjdeme ještě na tu cestu? Ne, jo, můžem. Města už nepůjdem, ne? Půjdem nějakou jinou. Do města tam půjdem, až se tam přestěhujem, ne? Do Kruskova. Jo? Jo. Kde seš? Co? Kde seš? Nechceš radši vyspat? Ne, dobrý, jsme borci. Tak jo. Teďka vletím jako pan Haja. Haja. Ty svině kalifonská. Sorry, já jsem po něm střílel, ty jsi tam vlezl.
Asi nemůžu psát na luk bacha s chilím. Ale chci se nažrat. No máš nějaký papu? 4 znílí masa. Dobrutka. Chceš? Jo, dám si, čekaj. Dám ti 7 chlebů, abys neřekl, že jsem hajzl. Ty myslel. Tě vidím. Finči. Řekl jsme finči, dostaneš takový pfany hovn. Jo. Díky. No, je 20. level, to bych si mohl enchantovat pak diameč. Mám 23. Na srdci. No, to nevíš, že za chvíli umřeš. Ty vogo. Jde nějak pod kopu, ať tam můžeme jít líp. Já jdu k tobě. Tak. No a jsi ten mosi tady. Proč tady ten mosi? Aha, proto. Ty monument další 6, tak to ne. Ty vole. Já jsem si neudělal ten krumpáč. Háje. Nemáš u jeden toho, krumpáč. Teďka mi právě došel. Bacha! Já mám sticky, ale nemám ten crafting. Nemám vůbec nic, už jsem doma. Třeba tady bude. Hezky. Poušně zase. Těma pouš nemá už to přání. Další super vlna. Pěkně. Tak. Dobře, podívej na moje boty. Určitě se lesknou modře, sáska. Chcípáku. Ty jsi nemusel žrát hovna. Našel jsem meč, smite 3 a looting 1. Pěkně. Mám bordel u sebe, ty vole. Nebo chyně prosím. Jo jo. Ty vole, já jsem sexy. Ty jsi hajzl, vole, chcípni na můj. Sexy friendy. Wop, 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 wop. Aby jsme nebyli stejní úplně. Jo, no, když něco jiného. Budu jsem celý blízko modrou. A jak je tam? Jsi co? Stejný. Jasný, chápu. Je, to je celý plný sračky. A udělám si z toho ironu nějaký krumpíky. A co bych si třeba... Nápad si udělat z těch goldů to. Dívej se, jak mám zásoby. Za kamerou bychom měli udělat pořádek v truhle. Jo no, to pak uděláme. To už není záživná činnost. Kontroluješ, jak dlouho nahráváme? No, jasně, že jo. Dobře. Kecám. Tak jdem teda do monumentu tu fialovou a končíme. Dobře, počkej, jenom si tady vyrobím ten. To je škardy, jak spousta byl teda. Já jsem chtěl, aby jsme vypadali jako zámožní. To tak maximálně jak debil. Cože? To musíme spravit, víš? Jo, ty vole. Pozor, Finči. Hej, hej. Nice.
Hej. Zajímalo by mě, proč já jako debil vždycky beru těch vln víc než jednu. Pak nemám místo v inventáři, v truhle. No, to mi poradil Finch, že? Jo no, žral hovna. Tak dohnali jsme si magenta. Servis, servis, kamaráde, ty debile za strany. Už nejseš můj kamarád. Jo, ty. Ty myslíš, že poletím pryč. Když tady vzali, trochu tady osvětlíme. Jo no. Magenta, tak. A někde oranžová musí být, ale někde. Oh, sexy friendly. Oranžová? Tu nevím, ale ještě nám zbývá kolik? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Ještě deset přesně. Mám přesně půlku, Dave. Jo. Aha. Tak tímto krásným pohledem na náš monument se s vámi loučíme. V dalším díle čau, bude natáčet Kalif, tak se máte na co těšit určitě. Čau.